Čau, je sobota 16. listopádu, já jsem se právě vrátil z Hradu a dáme si jedno rychlý, ukrutně rychlý pro kravťákový video, to je jednoduchý. Otočíme si kameru, rozbalíme, skoukneme, ani televizi dneska nebudu zapínat, takže ani cenu vám neřeknu, hej, je to smutný, ale je to tak. A no, nejde o televizi, ale počítač se mi nechce pouštět, protože tohle bude ukrutně rychlý video, na který ode mě ani nejste zvyklí. Takže cenu si zjistíte, protože v popisíčku videíčka bude odkazíček na tento prokrafťákový výrobeček, hej? Nebo produktíček, jo? Já jsem se na tuhle tu věc těšil, no konec konců na všechno, co tady mám, protože tyhle ty věci jsem si vybíral zase sám, takže a tohle mi snad ulehčí občasnou práci, takže my jsme na to zvědaví, hej? Tak jo. Uha, takže je to výtlačná pistole na klasický kartuše, jako je silikony a tak dále. PC20 na aku, otáčky 60 až 590 mm za minutu. Jo, tak to vlastně nejsou otáčky, ale výtlak, protože je regulovatelný, takže výtlak 60 až 590 mm za minutu, to popojede ten píst vlastně. Tak to jsem na tom zvědavej. Tak maximální tlak 2000 newtonů. Dobře. No a jdeme si to. Variabilní rychlostní kontrola pro konzistentní flow přece. Tady to píšou, jo? Takže tady máte konzistentní flow. Quick connect. Výborně. Jdeme si to rozbalit. Variable speed trigger. Rotable cartridge holder. Takže tady ten držák se dá otáčet. Hurá, hurá, manuálek. Tak, tady máme držák. Tady máme i jehlu na čištění té trysky. Tak, krabice prázdná. Hodíme ji do řiďky. Tak, to umíme. Vole, nějaký malej pytlíček tam mají klicí na to. Malej pytlíček. Pytlíček hodíme. Tyvo, to je pořádná bambitka. Jo, tady zase to má pojistku, ano. Tohle je nějaká něco, nevím, musíme si to vyzkoušet. Tak, jste to viděli, jak to vypadá, tohle je krásně ocelový. Tak, tohle to se tam nějak, jo, to je jako bajonet, ano. Tohle je jako bajonet, jo, to už je, ukáž. To se nějak nezacvakává, asi ne, ne. Jenom takhle. Je tam nějaký cvakátko, ne? Není, fakt není, jenom tak málo. Foukneme si tam nějakou baterku do toho. Zkusíme tady tu novou, jestli bude pasovat. Pasuje pěkně. Jo, no to, jo. No tak to je krásný, ono to má tu funkci, že to no tak to je super. Hele, takže tady to je vlastně jenom regulace otáček v podstatě. Jo. Víte, jde to pomalinku. Ale tohle je důležitý. Že to vypnete a ono se to kousek vrátí, aby vám z toho furt něco nelezlo. Hurá. Hurá, na to někdo myslel, to je skvělý. Tady je světýlko a má to brutální převodovku, když se kouknete, jo? Takže by to nemuselo být vůbec zlé. Tak jo, jakmile se to pustí, tak to vlastně popojede kousek zpátky. Já jdu najít nějakou tubu, ze který si tady něco brutálně vytlačíme. Jo, a ještě jedna věc, jakmile je to vypnutý, ono vám to vlastně kousek couvne a vy pak jste schopný, jakmile je to vypnutý, vlastně vy to pustíte, ono to kousek couvne a pak je to úplně uvolněný, tohle ne, sakra, ale tohle, jo, že tohle zůstává volný, takže je možnost tím jakkoliv manipulovat. Mě jenom tady dostává trošku, že by se to přece jenom mělo asi zacvaknout, ne, jako fakt, jo, ale už, jo, teď je to tam, teď jsme to tam totálně zacílili, takže ano,
Jo, já jsem to tam měl asi málo dotlačený, proto mi to nešlo, jo. No, chce to až tady ten kroužek, nesmí mít mezera tady. Takže to jsem dělal blbě já, jinak se to do... Jo, tak jsou tukán, ale funguje to hezky. Jo. Jako rozumně to tam jde otočit, že se to nebude povolovat, ale přitom to jde dobře otočit. Tohle to je, o tom tam psali na krabici, že holder, jo, ten držák jde takhle otáčet. A no, my musíme, já jsem tady našel silikon od starého Rumcajs proti plísni, je načatej. Já ho tam dám, ale myslím si, že to bude stvrdlý. Schválně uvidíme. Takhle vložíme. Ano, vložíme. A pustíme. Já bych hrozně rád, aby mi to tady explodovalo, jo? Takhle dotlačíme. To je hezký, že tohle je prostě uvolněný. Takže vy kdykoliv si to můžete dotlačit, či vrátit, vyměnit kartuši a tak dále. Tak já si to dám na úplně nejpomalejší a trošku se bojím, že mi to exploduje, protože ono to má opravdu velký tlak. Tyva, to tlačí fakt hodně. Je to na nejmenší jako rychlost a tlačí to fakt hodně. Ta pojistka, tady ta, jenom z téhle strany, ona se vlastně tady odsáď zamáčkne na druhou stranu, jo, takže z druhé strany ta pojistka není, nefunguje, jo, je to pouze takhle na palec, ale není to úplně blbý, je to poměrně na dobrém místě, takže tady přesně ten palec máte, takže s tím není úplně problém s tou pojistkou. No a já budu muset sundat tu trysku a trochu ten silikon oživit, aby jsme to rozjeli. Takže taková klasika, co já tady dělám, když mi tady vždycky díl leží ty silikony, to je prostě furt dokola, že jo. Tady v té tubě to zatvrdne a už to pak nejede ven. To jako dělám skoro vždycky, protože ještě tady prostě měsíc leží ten silikon, tak on nějakým způsobem zatuhne. Tady si vezmeme papíjek, vyšroubujeme. Doufám, že není stvrdlé až do tuby. Vypadá to, že ne, že tady je. Jo, hovno, je až do tuby asi. Takže tohle je celý stvrdlý, no to je prostě ano, to je taková klasika, taková klasická práce se silikonem, že jo, jo, takže je to až do tuby, už to tady leží dlouho, hele. A ten silikon už tady bude přes 2 měsíce určitě. A je to už kubnem, ještě už kubnem, zkusíme to z toho vyšťourat, když to nepůjde, vezmeme si jinou špičku. Jo, vypadá to, že to je velmi, velmi kvalitně zatvrdlý, úplně celý. Jo, není, ale uvnitř je to, jo, takže no, to z nějakého důvodu zatvrdlo z téhle strany i z té druhé, nevím, jak je to možný, ale je to tak. No a teď bychom potřebovali nějaký jiný nářadí, ale já ho tady asi nemám. Nemám. Smutné, to je tak smutné. Dobře, použijem šroubovák, dělám to nerad, ale nic jiného tady nemám. Jaj. Tak. Takhle to zkusíme vyšťourat. A takhle. Jo, když je to uvnitř mokrý, tak je to samozřejmě neštěstí, že jo, když vám to uvnitř nezatuhne asi takhle. Bleble. Když vám to zatuhne ze dvou stran z nějakého důvodu, tak to je vlastně to nejhorší. A teď já nevyndám ten špunt, co je až někde tady vepředu, zatvrdlej. Protože se mu jednoduše nebude chtít. Ty vás, jsem rád, že máte takovou trpělivost, tak koukáte na to, jak já se tady šťourám zatvrdlým silikonu. Kdo na to nemá trpělivost, přeskočte si video o kousek dál, jo? To je jednoduchý. No ať u toho nemusíte trpět tady se mnou, jo? Není důvodu, aby nás tady trpělo moc. Hele, už mám špunt. Už jsem ho vyndal. Tak. Budu musíme si to, no horší je, že špunt je ještě tady. Jo, ale není velký. Jo, máme ho venku, hele. Špuntík máme venku. Takže již jsme oživili náš silikon. Takže
do kurasa, jo, takhle to tam strčíme, zašroubujeme, tady to dáme do té flinty naší, máme vytažený, zandáme, zasuneme, tady tohle to musím vyhodit dřív, než si tady o to zase zaseru, jak všichni víme, jak dobře se meje silikon. Tak a my bychom si tady mohli udělat na to ještě jako rychlý pruhy, že jo? Tohle můžeme dát stranou. Protože já tady nebudu nic, já to zrovna jako na potvoru nepotřebuji vůbec nic silikonovat, jo? Ale zajímá nás, jak si bude tlačit, jo? Takže dám to na nejpomalejší a zkusíme to. Doufám, že to uvidíte, jo? Protože chápu, že ten čirej silikon na tom bílém povrchu, že to nebude úplně ono, jo? A já můžu zkusit udělat takhle zoomík a nejpomalejší rychlost, jo? Tak, už to jede, hele, nejpomalejší rychlost, jo? To znamená, ano, je to ta nejužší špička, že jo, co se prodává. To znamená, že když to dám na nejrychlejší, tyve, tak to z toho povalí, že zkusíme si chviličku, jo, a tady tak jako vyplácám si silikon, ale já to nějak přežiju. Teď to mám na nejrychlejší, myslím, že to z toho bude cákat, ty vole, jak, no, nechci říkat nic radši. Ty vole, no, takhle. Teď jsem jaksi cítil, že ta kartuše se jako hodně napružila, jo, takže ta nejvyšší rychlost 100% není na nejužší špičku, to valí nehorázně, jo, takže to je přesně to riziko. Mimochodem to umí stát i s kartuší, jo, pevně stojí i s kartuší, já to zase přepnu z toho zoomu. To je právě to riziko, že když zvolíte blbou rychlost na blbej materiál v té kartuši, protože silikon je poměrně řídkej, tak ta pistole může přesně způsobit to, že buď se vám roztrhne ta špička, a co může způsobit horší, je, že kolem vlastně toho pístu, co tam zalejzá, vám to začne lézt ven vlastně kolem. To znamená, že potom to tady vyleze vevnitř, zasere vám to tenhle ten výtlačnej, tuhle tu výtlačnej plast a budete to mít všude, jo? Takže je třeba zvolit rozumnou rychlost, protože to umí valit na ten max úplně nehorázně. Zároveň netušíme, jak to bude umět vytlačovat jako tuší věci, jako jsou třeba různé lepidla. Já ho tady mám, zkoušet ho nebudeme, ale třeba tohleto je ten autosíl, kterým se šedivej, ten je takový tuší. K tím se zapatlávají na karosériích aut vlastně různý svařený místa a tak dále. To je přesně on, to bývá tuší. A samozřejmě, co je úplně největší zkouška všech pistolí na silikon, je lepidlo na okna. A říká, to tady zahodím. Já už jsem vám ho několikrát ukazoval, jo? Já ho tady mám, ale tohle je strašně tuhej materiál, je jedno od jaký je to výrobce, ono je to furt stejný materiál, je to černý humus, strašně tuhej. U toho, když se používá, tak se vždycky hodí do horký vody nahřát. Jo, klidně, dýva nevím, 50 stupňů, 60 stupňů, jo, normálně to funguje, tak ono totiž, na tom je nejlepší testovat čínský pistole, jo? Protože nejednou jsme na tom zlomili laciný klasický vytlačovací manuální pistole. Na to chce mít kvalitní pistoli. A s tou sílou, co tohle umí vyvinout, si myslím, že s tímhle nebude problém. Jenom je potřeba to prostě hodit do horké vody, protože zatuhat třeba v této teplotě, co je dneska tady, já nevím, 2 stupně, 5 stupňů, 6 stupňů, tak to je skoro nevytlačitelný. Jo? A ono, tohle to na to má sílu, očividně, ale je riziko, že vám to vyleze někde jinde a tak dále, takže chce to v každém případě tyhle ty věci nahřejvat a tohle je to nejtuší, co můžete jako z pistole vytlačovat. Takže podle toho, jakou to má sílu, si myslím, že to ani s tímhle nebude mít problém. Ale jak říkám, lepidlo na okna vždycky nahřát, aspoň třeba na 40 stupňů, jo? No, já myslím, že nemá cenu to víc zkoušet, protože víme, že na pomalu to leze pomalu a na rychlo je to neuvěřitelně rychlý. A já jsem měl trošku strach z té síly, jakou to bude umět vyvinout. A očividně to má opravdu síly dost.
Navíc mám radost z několika věcí. Vlastně tenhle ten výrobek mě nesklamal v žádném ohledu, protože tohle je permanentně volný. Nastavení rychlosti je krásně plynulý, tam je nějaký potenciometr a jde to krásně z lehounka. Pojistka tu je, ale je krásně jako při ruce, ale já bych řekl spíš při palci, takže přesně tady ten palec máte, takže s tím není problém. Navíc tohle to je otáčecí, tohle to jde z toho vyndat bez problémů, i když vy to nikdy vyndávat nemusíte, to je spíš tak jako na nějaký převozy v nějakém kufru třeba, že si tohle šoupnete nějak na prostředek a můžete si to převést, i když těžko říct, jestli vám to v něčem pomůže, jo. Protože když to takhle zatáhnu, tak je ta dílka furt stejná vlastně. Jde tam i tato novější baterka do toho, která mimochodem není to nový typ baterky, jenom je to trošku jiná baterka od Procraftu a ona má malinko jinak udělaný ten konektor, ale pasuje to, baterka jako baterka pasuje to. Ale v některých výrobkách s ní bývají problémy. Ne tak, že by nefungovala, ale jde tam jakoby stuha zasunout. Jo? Tady to funguje krásně. No takže tady mě zatím nesklamalo nic. Tady je to krásně, to černý je krásně pogumovaný. Je to široký, velký, má to nějakou váhu, takže předpokládám, že ty kola tam budou ocelový, ty ozubený. Motor má pěkný zvuk. Hele, za mě dobrý. Já si vůbec nemůžu stěžovat. Třeba na rozdíl od toho malého kompresůrku, AKU kompresůrku, který jsme tady měli minule, mě tohle to jako výrazně potěšilo. Tady jako tomu zatím není co vytknout na první pohled, na první test. No, a už jsem se zasral od toho sily. Já to nebudu to dělat tady s tím silikonem. Já chci něco někam jít silikonovat, protože já si to chci víc vyzkoušet. Chci to někde... Ale pamatuju si, že když jsem ještě dělával vejškový práce, tak si pamatuju, že v Praze jsme dělali střechu. A tam se právě používali vytlačovací pistole. Bohužel zpočátku manuální a pak jsme zjistili, že nám odumřou u toho ruce. Tam se utěsňovali taky střešní okna obrovský. To byla vlastně prosklená střecha, kde to protékalo. Tam se koupil jako, tam vlastně koupili paletu silikonů. Tak tam by tahle pistole byla úžasná. My jsme si, protože jsme zjistili, že by nám umřeli obě dvě ruce, tak jsme si z půjčovny půjčovali vytlačovací pistole. To byl nějaký Hiltky nebo něco takového. A ty fungovaly dobře. Takže já už jsem pistoli kdysi používal a hrozně se mi to líbilo. Prostě máčknete, jedete, nemusíte nic. Jako, protože kdo už to zažil a v uvozovkách silikonoval toho jako větší množství, tak dobře ví, že po chvilce vám ta ruka začne odumírat u toho, jo. Tím spíš, když tlačíte něco tušího právě, tak a to já tu mám jako, kromě čínských pistolí, tu mám i tu jednu kvalitní pistoli, která opravdu funguje nádherně, má velkou páku a jde dobře, ale když to jako delší dobu, tak to je konec, to byste u toho odumřeli. Hele, naprosto výjimečně. Manuál dneska necháme bejt, protože mě se nechce jako lustrovat manuál, ale dobře, já se do něj podívám a řeknu vám za chvilku, co teda se děje, jo? Tak já ještě tadyhle, akorát, já jsem tady nenašel nic zásadního, je to jednoduchá mašina, má to dvě tlačítka, ze kterých jedna je pojistka, jo? Takže tady ještě jednou, hele, vstupní napětí, klasika, jo, na 20V, tady jsou ale napsaný, ono je to tady napsané nějak divně, jo. Tady jsou jmenovitý otáčky, jo. Takže teoreticky jsou tady otáčky napsané. To jsou otáčky toho motoru teda. Nejsou, protože tady je to v milimetrech, že jo. Ano, tak to nejsou otáčky. Já nevím, proč je to tady psané jako otáčky. Ale je to prostě v milimetrech ten výsuv. Jo, takže... Podle toho, jak si to nastavíte, tu rychlost, tak je to 60 mm za minutu až 590 mm za minutu. Nevím, proč jsou tady napsané otáčky, ale prostě je to tak. Kapacita v mililitrech 280 až 310, to je prostě ta kartuš. Jo, vidíte, že tady píšou 280 a taky jsme viděli, že v tom držáku to má vakl, takže se tam něco většího vejde, ale já neznám jako 310 kartuše. Kapacita balení folie mililitrů v přídavnou trubicí. To znamená, že na to existuje ještě něco delšího. Všichni známe ty
ty vytlačovací pistole. Já ji tady teď nemám, ale někde ji mám. Vytlačovací pistole existují, to je to taková vždycky hliníková roura a dává se tam místo plastový kartuše. Je to v takovém igelitovém pytliku, vypadá to jak salám, že jo? Na obou stranách se cvaknutý hliníkovou spojkou. Tak zřejmě tenhle ten držák existuje do toho ještě právě na ty busty. Na ty salámy, my jsme tomu říkali salámy, že jo, vždycky v práci. Jo, takže ono je to trochu delší. Tudíž asi k tomu existuje ještě jiný adaptér, že tohle vyndáte a dáte tam právě ten adaptér s tou trubkou hliníkovou na ty salámy, jo. Ale vidíte, že v základu to není a netušíme, jestli to u Procraftu jde dokoupit. Tudíž to potom má objem 600 ml, jo, takže to je víc jak jednou tolik než tyhle ty klasické kartuše, ty velký salámy. No a jinak je tady co? Maximální tah, on je to teda maximální tlak vlastně, že jo? 2000 N a zbytek tady akustický hladiny všeho nás nezajímají. Jak si nabít baterku nás nezajímá, protože to víte, strčíte to do nabíječky, ono se to nabije. Před započetím práce, jo, nabíjení baterie a tak dále. Když si to někdo koupíte, přečtěte si ten manuál, ať nejste blbí a pak už to je tady slovenština a tak dále. Takže to je za nás asi všechno z manuálu. No takže to jsme se jaksi už dobrali toho rozřáděného konečníku, takže už jsme zase tady. Můžeme si ještě jednou říct, že tahle pistole nás zatím ničím nesklamala, na rozdíl od toho kompresůrku malýho. Já vám na něj dám, na ten kompresůrek, kdo to neviděl, ten akukompresor, kdo to neviděl, to video dám vám nakonec videa odkaz, tady se takhle vám to objeví někde, na konci videa se vám to objeví, určitě. A bude to další nabízený video. Kdo to neviděl, tak se koukněte, ten nás trošku, ne funkčně, ale zklamal nás trošičku designově a ovládáním, ergonomii a tak. Funkčnost, ten funguje dobře, ale jinak, no víme. Takže, 3 roky záruka, jako vždy, u Procraftu na všechno. A servis záruční i pozáruční tady v republice a po záruce, kdo by chtěl třeba jenom dílečky, tak Procraft umí dodat i díly po záruce, že si to můžete opravit sami a to jsme chtěli. To se nám líbí na tom. Tak jo, a tohle už je konec videa. Jak jsem říkal, odkaz na tuhle vytlačovací pistoli bude zase v popisku videa pod videíčkem, odkazíček na Procraftíček. Hej, tak jo. Ano, a to už je totální konečníček. Já jsem totiž básníček. Já se loučím, děkujeme všem, kdo dokoukali video do konce, děkujeme všem, kdo mají odběr, či ho právě zaklikli, protože ty vole, jdeme na 10 tisíc, jdeme na 10 tisíc, to už je krásný kulaťoučký číslíčko. V životě jsem netušil, že se něčeho takového doberu, jakože 10 tisíc odběratelů, je to krásný, hřeje mě to u srdce. Takže jdeme na 10 tisíc a nakonec musíme poděkovat té malé polosvaté, polobožské skupině nejkulemajícnějších, kteří drží svými mocnými údy tento kanál nad vodou. Seč mohou a za to jim opravdu děkujeme. No a to už je všechno. A kdo by se chtěl přidat k této malé skupině, tak není problém. Pod videíčkem je tlačítečko. Tyhle, co tam píšou? Připojit se. Asi. Jo. Tak tam se připojíte, tam se můžete připojit a stát se členem tohoto kanálu a podpořit ho více než ostatní. Ale odběr by nám třeba stačil. Ale jestli budete chtít, hele, tam si to rozklikněte, počtěte si a je to hotové. Jo? Takže já si s vámi loučím. Mějte se krásně a zase někdy. Pa, děcka, pa.